na prvý. Všech devět, Barbaro. Nádherný dům. Ale něco bys prodat měla. Přepážky jsou pro ty úspěšné, Marge. Když někdo neprodá během prvního týdne, končí tady. No, to je asi všechno, co vám můžu ukázat. To je kousek. Co je tohle zač? No. Pokud nám to zase nevymluvíš. Nic víc už nám k tomu neřekneš? Máš pravdu. Bonbon. Naschle Simpsonovi.